Dalším naším hostem je Martin Jančálek, promotér světové série Motosur World Cup a taky série evropského šampionátu závodu jet ski. Ahoj, jak se Dobré. máš? Dobré odpoledne, zdravím. Tak máme se podle možností. Teďka ta situace je v podstatě v celém světě velice špatná. Jak máš vůbec nějaké informace o tom, jestli některý ze závodů Motosur World Cupu se letos pojedou? My jsme samozřejmě v kontaktu s našimi partnery, se kterými organizujeme jednotlivé závody Motosur World Cupu, tak jsme v hodně intenzivním kontaktu. Bohužel nám nevyšlo uspořádat závod v Abu Dhabi. Uvidíme, jakým způsobem budeme schopni řešit závod v České republice a plánovaný závod ve Velké Británii. Zatím říkat, kolik těch závodů odjedeme, je asi předčasné, protože všechno bude záviset od toho, jaká bude aktuální situace, a hlavně od možností, od možností spojených s cestováním, protože v současné době je prakticky nemožné kamkoliv vycestovat, takže teď to vypadá tak, že budeme muset vyčkávat a uvidíme, jestli v druhé polovině roku budeme schopni něco uspořádat nebo ne. Uvidíme v letošním ročníku Motosur World Cupu nějaký nový tvář? Nové tváře, věřím tomu, že určitě uvidíme. Už na ten první závod v Abu Dhabi jsme měli potvrzených nějakých 19 národností. Byly tam nové tváře z Indie, byla tam nová závodnice z Mexika, byl tam potvrzen nový závodník z Iráku. Takže těch nových tváří tam bylo hned několik a je to velká škoda, že jsme to kvůli těm opatřením nemohli uskutečnit. Zeptám se tě, firma vlastně, která vyrábí motosurfy, jak dalece se dotkla vlastně nějaká omezení které jsou i v ekonomice pro firmy. Nebo odbyt a podobně. Máte s tím způsobeny s těma restrikcemi nějaké omezení nebo ne? No je to samozřejmě se nás to tak jako skoro všechny firmy se nás to dotýká taky v určité míře. Ano, my jsme zvyklí na to dlouhodobě, že přes tu zimu je to všeobecně slabší a teďka teprve začíná ta sezóna, protože začíná být venku počasí na to, aby se mohly ty prkna vůbec provozovat, aby lidi mohli jít jezdit a tak dál. Samozřejmě spousta míst na světě, které jsou naše významné trhy, tak jsou těma restrikcema hodně postižené, takže jsou pozavírané pláže, jsou pozavírané lokace, kde se dá to prkno používat. Na druhé straně pár míst na světě ještě pořád je, kde se dá jezdit, takže doufáme, že to co nejdřív pomine, aby mohli i ti majitelé těch prken vyjet zase na vodu. A co se týká nás jako firmy nebo produkce jako takové, tak samozřejmě se nás to taky dotkne a budeme muset redukovat a rozhodně těch prken, které se letos vyrobí, nebude v žádném případě takové množství, jak tomu bylo v loňském roce. Teďka jsem se chtěl na něco zeptat, úplně mi to vylítlo z hlavy ta věc. Jo, už vím. Připravovali jste na letošek nějaký nový model prkna nebo nějakou inovaci, která by mohla zase oslovit zákazníky v tomhletom velice zajímavým a adrenalinovým sportu? Rozhodně ano, vlastně pro sezonu 2020 jdeme na trh s novým modelem JetSurf Electric, který je plně elektrickou verzí JetSurfu a ten se těší velkému zájmu, protože elektrika, vůbec elektromobilita je teďka hodně moderní téma a zájem o elektrický JetSurf je veliký.
Takže s tímto doufám, že i přesto, že je ta situace teď neúplně nejlepší, tak věřím tomu, že Jetsurf Electric si svůj odbyt vždycky najde a vlastně je to spojené i s tou závodní sérií, protože letos jsme plánovali nebo plánujeme, uvidíme, co tedy uskutečníme přesně za ty závody, ale pokud ano, tak plánujeme i do závodu Motosurf World Cupu začlenit mistrovství světa v závodech elektrických surfů a tam je vytvořený, nebo tam jsme vytvořili nový závodní formát, který bude vlastně formou srovnání dvou závodníků v přímém souboji proti sebou. Myslím si, že je určitě velice divácky zajímavý závod a doufám, že se nám ho podaří letos někde předvést. Takže taková obdoba, řekněme, paralelního slalomu. Taková obdoba paralelního slalomu nebo závodu Red Bull Street Dreaming, kde se závodí na motorkách vedle sebe, nebo třeba závodu Red Bull Race, kde ti dva piloti závodí proti sobě v přímém souboji. A poslední otázka. Zatím, co jsem se bavil se všema lidma okolo sportu, tak trošičku panovala i obava ohledně financování závodů a ohledně toho, že by mohlo dojít vlastně k propadu peněz od sponzorů, který závody financují a na kterých jsou ty závody, většina z nich v podstatě dost závislá. V jaké situaci jste vy, nebo vůbec Motosurf World Cup z tohohle pohledu? Tak ono to všechno vyplývá z té aktuální situace, jaká je. Samozřejmě je poměrně logické, že když firmy budou bojovat o přežití, tak bohužel budou muset omezit aktivity spojené s veškerými výdaji na sport a kulturu. To je celkem normální. Myslím si, že je to napříč těmi sporty, je to asi obdobná situace, takže nás se to bohužel asi taky nějakým způsobem dotkne, ale věřím tomu, že najdeme cestu takovou, která nám dovolí nějaké závody odjet a rozhodně si nemyslím, že bychom se měli bát nějakého zániku série nebo něčeho podobného. Výborně, tak to je asi tak všechno, na co jsem se tě chtěl zeptat. Díky za čas a diváci se aspoň zase dozví něco o jednom z dalších sportů, který mají v podstatě, jak bych to řekl, který vznikly v České republice a díky Čechům, Češi dali sportu nový odvětví. Takže moc díky, budu držet palce, doufám, že se na některých závodech uvidíme a mějte se pěkně. Čau. Díky, mějte se, ahoj.